Letní a teplý podvečer, přátelé, všem tady na zahradě, ahoj býťáci. Ahoj! Všem upřímačům, krásný podvečer také Vláďovi Vlachovi. Zdravím Honzo, zdravím všichni býťáky, zdravím po dvou, jak jsem si zdovoloval. No, zdravím taky Standu nahoře. No já jsem Honzo Zámeník a posloucháte rádi. Svijany! Já bych se příští rok. Jo, vidíte, úžasný pivo, už je to rok. Nás věci, aby se tam mohli věci dát, ta nekultivace je tam a pak se tam zvědělovat. Ne, to jenom jako kdyby na hodně. No jo.